Vítejte v Otavě v Ontáriu. Zdraví vás Robert Záruba a Petr Vichnar. Dnes se můžeme těšit na náramné utkání mezi Kanadou a Velkou Británií. Tohle mužstvo bude muset předvést svou dovednost v zápase 5-5. Rozhodně, dnes je nečeká mnoho šancí zahrát si přesilovku. Ne, když hrají proti tomuto soupeři. Stojí proti disciplinovaným hráčům, kteří chodí na trestnou lavici jen velmi zřídka. Byl sražen pukem, Niedermayer se zmocňuje puku. Je volný, Hutchinson předvedl zákrok. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Cílí puk na bránu. Fox přebírá volný kotouč. Úder bokem. Kanaděné mají puk. To je tam, to byl Arvidovo. Tým Kanady na nikoho nečeká. Tihle chlapci vědí, že když chtějí vyhrát, tak nemohou ztrácet čas. Tak na co by čekali? Cílí gol! To byl druhý těsně za sebou a teď mají dvoubrankový náskok. Jeden na jednoho. Je volný. Střílí puk z místa před brankou. Baumístr si bere puk. Střílí. Dává gol. Druhý za sebou. A teď už mají poslední náskok. Zvládný puk je vyhrává Kanada. Rychle pálí. A je tam další rychlý gol. Teď jsou hodně před svými soupeři. Jeden na jednoho. Posílá puk dál. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Rozhodčí je připraven hodit puk. Rychle střílí. Joun má puk. Drží puk, než zazní píšťálka. Jsme připraveni na vazování. Kanaděné vyhrávají další vazování. Stojí se, dává gól a zvyšuje na 5-0. Sudí dává signál pro vazování. Kanaděné vyhrávají další vazování. Kanada se zmocňuje puku. Rain. 2-1. Velké Británie jede s pukem. Cílí a je to gól. A máme tu hazování. Kanaděné vyhrávají další hazování. Cílí puk na bránu. Dává gól. Bude se vhazovat. Kanaděné vyhrávají další hazování. Je gól. Za dnešek se mu už povedlo po druhé skórovat. Kanaděné mají puk. Trefil tyčku! Nechal si puk pro sebe. Když si nedáváte pozor, snadno vás někdo pošle k ledu. Kanaděné vyhrávají další vazování. Pálí! Kel zabránil gólu. A tady máme Danny Heatleyho. Detailní záběr na Joea Sakika. Stojí sám před brankou. Další rána bude vyloučen za krosček. Tým Kanady si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce. Cílí gól a je to zásah v přesilovce. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Pálí tvrdou střelu. A drží moc dlouho. Ale jo, ten mu to nandal, to byla pořádná rána. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Je bol a je to gol! Se opět začíná. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Stojí sám před brankou. Drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Připravují se na vhazování.
čekají další vhazování. Rychlá střela z místa před rankou. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Pálí na bránu. Kotouč získal Iginla. Skóruje! Odrazem otyč, kotouč je v síti. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Tvrdě střílí. Gól, za dnešek se mu už povedlo. Po druhé skórovat. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Sadil svižnou ránu. A je to gól a ke všemu hat-trick. Británie se zmocnil puku. Cílí. Kel odrazil kotouč. Kanada se zmocňuje puku. Nebo je to gól po krásné individuální akci. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Tvrdá střela z místa před brankou. Rozhodčí je připraven hodit puk. A je to gól a ke všemu hat-trick. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Cílí puk na bránu. Tým Kanady s pukem. Dává gól. Hráči se sjíždějí na vhazování. Tým Velké Británie si drží puk. Zachytil puk. Dostávají se do postavení mimo hru. Hokej nesmíte ani na chvíli polevit, jinak se vám stane právě tohle. Vhazování vyhrává britské mužstvo. McAllister má kotouč. Za brankou. Pálí a je to gól. Jsme připraveni na vhazování. Velké Británie si bere kotouč. 2-1. Dává tvrdou střelu. A chystá se vyloučení, rozhodčí zatím ponechává výhodu pro Kanadu. Je vyloučen za podtažení. Tým Velké Británie má sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, takže jeho jednoduchou taktiku. Výhry na branku ve chvíli, kdy mají útočné pásmy, hodně mužů. Puk si bere Klíf. Jsme na konci první třetiny tohohle hodně nevyrovnaného zápasu. Bude za chvíli ve hře. Stál. Vyhrává vhazování. 1-1. Pálí. Baumeister sebral puk. Kojsak cílí gól v oslavení. Šudí dává signál pro vhazování. Kanaděné vyhrávají další vhazování. 1-1. Skóruje! Podařil se mu gol v přesilovce. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Cílí gol při oslavení. Bude se vhazovat. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Je mu dal gol, dnes už jeho druhý. A máme tu vhazování. Cílí puk. Klí. A bere puk ke středu. 1-1. Gól z oslabení. Akce opět začíná. Stojí sám před brankou. A drží moc dlouho. Připravují se na vazování. Kanaděné vyhrávají další vazování. Celé puk. Tady vidíme zblízka Jaye Baumeistera. McAllister se dostává do postavení mimo hru. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Kanaděné vyhrávají další vhazování. Niedermayer si odkroutil trest a jeho tým je opět v plném počtu. Je volný a je to gól a ke všemu hezky. Rozhodčí je připraven hodit puk. Rychlá střela na bránu. Tým Kanady se dostal k puku. 2-1. Střílí. Kdo jsem dal gól, dnes už je odmluví. Hráči se sjíždějí na vazování.
české mužstvo. Šance! Pálí tvrdou střelu! Brankář je venku z branky a chystá se hrát pukem. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Velká Británie. Longer se zmocňuje puku. To je offside. Puk bude za chvíli ve hře. Rozby získal puk. Cílí puk na bránu. Opět cílí. Další zákrok. Sudí dává signál pro vazování. Je volný. Skóruje a je to hetry. Bude se vazovat. Další hazování. A vidíme únik. Stojí, skóruje. Skvělá střela. A máme tu hazování. Cílí puk na bránu. Cílí gól. Kanaďané vyhrávají další hazování. Vypálil na bránu. A je to gól. Akce opět začíná. Kanaďané vyhrávají další vazování. Už se blíží k brance. Cílí, parádní gól. Připravují se na vazování. Kanaďané vyhrávají další vazování. Puku se dostal Gagné. Je volný. Kel zastavil puk nohou. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Stojí sám před brankou. Střelil puk. Kanada se zmocňuje puku. Rozhodčí ponek. Dál gol, dnes už je hodný. Rozhodčí je připraven hodit puk. Kanaďané vyhrávají další vazování. Je to gol a ke všemu hetry. Hráči se sjíždějí na vazování. Kanaďané vyhrávají další vazování. Ještě to schytal. Musselwhite. Pozorujeme Eda Jovanovského. Upson. Rozhodčí bude vylučovat. Smith dostal trestné minuty za podražení. Velké Británie má před sebou další přesilovku. Tu první promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. Dostává trest číslo 94, Jandy Rita, 2 minuty za podání. Nevolný, střílí z místa před brankou. Puk bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Kanada. Střílí puk z místa před brankou. Golman drží kotouč. Sudí dává signál pro hazování. Kanaďané vyhrávají další vazování. Kanada se zmocňuje puku. Stojí sám před brankou. Střílí puk na bránu. Gagné jede s pukem. Pichle pálí. Dává gól. Podařilo se mu to při vlastním oslavení. Rollings. Střílí z přihrávky. Kotouč si bere down. Rozhodčí ponechává výhodu. Rollings. Půjde ven ze hřiště za hákování. Jeden na jednoho. Střílá prudkou střelu. Další zákrok. Brodo drží puk příliš dlouho. Bude se vhazovat. Hazování vyhrává britské mužstvo. Kotouč získává Crosby. Je volný. Kel zničil střelce. Rozhodčí bude vylučovat. Smith vyjíždí z trestné lavice a jeho tým má teď přesilovku 5-4. Hazování vyhrává britské mužstvo. Číslo 87. Cílí puk na bránu. Gól. František se mu už povedlo po druhé skórovat. Sám před brankou. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. A máme tu vazování. Kanaďané vyhrávají další vazování.
Hrdá zcela z místa před brankou. Akce opět začíná. Záděme vyhrávají další hazování. Zbývá jedna minuta. Je volný, je to gól. Připravují se na hazování. A je to gól! Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na puli. Kanaďané vyhrávají další hazování. A tímto končí druhá třetina. Doteď jsme viděli dost nevyrovnaný hokej. Pálí na bránu. Kel zabránil gólu. Rozhodčí je připraven hodit puk. Kanaďané vyhrávají další hazování. Vystřelil. Iginla přebírá volný kotouč. Kanada se zmocňuje puku. Rawlings si odpíkal trest a jeho tým je díky tomu v posile. Střílí puk z místa před brankou. Je volný. Střílí gól při oslavení. Hráči se sjíždějí na hazování. Stál vydává hazování. Jeden na jednoho. Střílí na bránu. Tým Velké Británie je u puku. Dva na jednoho. Pálí z voleje. Dobrý obraný zásah. Pronger. Jeden na jednoho. Stojí sám před brankou. Je vyloučen. Za hru vysokou holí. Velké Británie. Zatím nemá při přesilovkách štěstí, ale teď dostává čtvrtou příležitost. Potřebují své početí převahy. Další hazování. Střílí puk na bránu. A je to gol. Puk bude za chvíli ve hře. Střílí gol Oty. Jsme připraveni na hazování. Je volný. Střílí puk na bránu. Podržel puk moc dlouho. Bude se vhazovat. Získal puk. Dává gól! A to je jeho třetí zásah. Takže hat-trick. Zvání vyhrává kanadské mužstvo. Rawlings. Jeden na jedno. Jsme s tím obsazený. Cílí gól v oslabení. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování opět vyhrává Kanada. To je gól z oslabení. Akce opět začíná. Kanaďané vyhrávají další hazování. Cílí puk na bránu. A je to gól. Připravují se na hazování. Nebo skóruje a navíc v oslabení. A máme tu hazování. Kanaďané vyhrávají další hazování. Sám před brankou. Brankář podržel puk. Rozhodčí je připraven hodit puk. Kanaďané vyhrávají další hazování. Cílí gól! Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na puli. Hazování vyhrává Velká Británie. Přenechává puk soupeři. Down se vrací na led, takže tu opět mám. A je to gól! Bude za chvíli na hře. Přichází opuk ve středu. Offside. Hráči se sjíždějí na vhazování. Kotou zůstává na holi Le Cavalier. Pálí. Kel zmařil pokus o gol. Pozorujeme Breda Richardse. Je volný. Vypálil puk. Nechal si puk pro sebe. Jsme připraveni na vhazování. Hazování pro Upson za brankou. A drží moc dlouho. Bude se vhazovat. Hazování vyhrává Kanada. Pronger má puk. Rychle střílí.
Jackson. Přihrávka se mu nepovedla. Kejsak cílí gól bez asistence. Sudí dává signál pro Hazování. Hazování vyhrává britské mužstvo. Tým Velké Británie se zmocní puku. Bude vyloučen za podpažení. Tým Velké Británie má za sebou 4 neúspěšné přesilovky a před sebou dnešní pátou možnost. Číslo 97, 2 minuty. Přijela puk dál a je to gólou. Akce opět začíná. Hazování vyhrává britské mužstvo. Je volný. Cílí. Dává gól. Připravují se na Hazování. Hazování vyhrává Kanada. Vystřelil. Dal gól. Dnes už jeho druhý. A máme tu Hazování. Hazování vyhrává Velká Británie. Úder bokem. Tohle je Erik Stahl. A je to gól! Rozhodčí je připraven do nitku. Tady vidíme zblízka Jaye Baumeistera. Přijá puk dál. Zracha. Rozhodčí bude vylučovat. 2-1, Stál, půjde na trestnou lavici za podražení. Hazování skončilo úspěchem pro Brosby. Horký, spěchá zpátky na let, jeho týmu teď chybí už pouze muž. A tohle je offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Beden se zmocňuje kotouče. Střílí puk na bránu. Střílí gól v oslabení. Bude za chvíli ve hře. Hazování opět nehrává celou dobu. Puku se zmocňuje Velká Británie. Rychlá střela. Skóruje a navíc v oslabení. Hazování opět vyhrává Kanada. McAllister se vrhá po volném puku. Vede puk směrem ke středu hřiště. Podvádí tvrdou střelu. Puk získává Kanada. Ztrácí kotouč. Stál se vrací z trestné lavice, takže jeho tým už není v oslabení. Je volný. Střílí puk na bránu. Brzo se vyštouknul puk. 2-1. Cílí puk na bránu.